Herďo, můžeš jít ještě nějaký matroše? Herďo, jsem rád, že jsi kok bloknul! Ježišmarja, Herďo, já tě tak... Ty p***u! Kamu, já ti ještě říkám, že nám materiály, ty vole, ty mě kok blokneš. Takže zdravím těch mě vidíte do dalšího dílu Fortniteu. Dneska se podíváme opět na nějaký nový místa, tentokrát jsme se podívali do Avengers byli, takže doufám, že se vám to bude líbit zatím. Pop! Koukneme se do tvýho sklepa, Baxi. Oni tady udělali... Novýho sklepa. Normálně. Jo, normálně tvůj pokoj do té hry. O, to je krása. Tam je něco novýho? No. Já jsem slyšel, že tam něco je, ale nikdy jsem nevěděl, co to je. Ta večer zvedla vypadat celkem pěkně z dálky. Baxův pokoj, říkáš, jo? Baxův pokoj. Můj pokoj, proboha. Nebo spíš můj pokoj, no. Však jde přesně, tam kam si pingnul, jo. Já to ani nevidím na mapě. To je ten barák tady, ne? Nebo to ještě něco jiného? No. To je jako pod tím barákem něco. Jo. Aha. A to je nový. Tenhle barák je celý novej. Mě všichni, že to tady trochu bufnuli, tuhle zónu. Ten je novej, ale tady v tomhle je ta věc. Okej, okay, tak ukaž. What? Cože? Kámo, to je drsný. Takže zdravím všechny a vítám vás u dalšího videa. Herďo, zabij se ty vole. Dobře. Tam je to natáčecí studio nebo studio? Jo, je tam green screen, to je spíš tvoje studio, a green screen nemám. A jo, to je tenhle green screen, on je tady ještě jeden, je tady jedno vložně filmový plátno. Je to takový gaming crypt, jo. Počkat, v téhle lokaci nebo? Ne, v tom mojisty, že jo. Padal tady někdo s náma, no, nebo tak ne? Tak jasný. Těch green screenů je tady v těch reels je a pak je ještě... Už je nechcete někdo... To Junk Junction je nechcete to... Nechcete někdo taktikálku? Tyjo, lákavá nabídka. Hej, tam hned naproti jsou. Ty vole, já tady nemůžu stavět. Okay, no. Oh shit. Herďo? No. A jo, to je bug, sakra. Prčic. To já nemám materiál vůbec. Já jsem měl tři taktikálky. Kam ho střílí po nás? Jdou po nás zezadu. Jdou po nás! Zezadu! Kde? Jo, tady. Ty vole, kamo. Okay. Máte bandáže nebo něco? Já nevidím, odkud střílej. On je tady, tam zakempenej, tyjo. Do prčic! Wow. Jako já mám... Shit, já nemám materiály! Oh, fuck. Kde je ten fucker? Ježišmarja, ten bramborák, ty vole. Kamo, ty bych měl... Já kamo, nemám... Já nemám normální zbraň! Wow. Prosím ne. Hoši ne! To je hajzl! Ty jsi zabil všechny? Já vám to tady zastavím trochu. Kamo, tak pojďme, tak jdem na toho hoši, ne? Já zavřu tady. Tak měl na mě, ne? To byl takovej bugs, ty vole, ten astronaut. Wow, ty vole, Herďo. Kamo, to si budu povědět. Kamo, tak vy tam fightíte 2v2 a on prostě místo toho, aby čů udělal na vás nahoru, tak prostě střílel do mě. To je klasika. Tak já nevím. Úplně jsem koukal na toho, vidíš... tak ty strkal do držky. Čo, máte nějaký materiály? Že... Bylo vám nic něco? Hej, ty jo, neměli vůbec nic. Měli tak 50 dřeva, no. Já bych potřeboval healy. A nemáte aspoň bandáže? Hej, tam byly bandáže na zemi, Herďo. Ty máš méně HP než já. Kamu, jak to, že je už jen 30 lidí na život? To je fakt divný. Už tam asi nebudou ty bandáže. Hej, jako mám jednu bandáž, jestli někdo chce. No, tak hej, Herďovi. A tak v těch shifty shafts určitě to není všechno, ne? No, oni to lootili nevidím, právě. Jako tady dole to nevypadá lutně. Lutnutě. Jdou po nás, zezadu. Kam jsou u toho baráku furt, na Norfu. Před náma hned. Oh. Oh shit. Oh shit. Oh shit. Ah! Já nevidím. Já jsem úplně zapomněl na tuhle Pacha. Věc. Jo, tahle věc. Zóna. Přesně tak. Ivana je docela daleko. Oh shit, tak to nevím, jestli dáme tohle. Jako já jsem ještě v klidu, jo, ale no, tak ne. Nějaký krystal v tom kráteru? Ty vole, no tak to je skvělý. To je vždycky všechno vysosený. To je všechno. Kam oni tam jsou hned vedle vás, jo, betova nalevo. Počítejte s tím. Ježiši, no, hey, nahitoval no. Jsem ho jednoho za 75. A mě neumřete. No. Já umřu taky tak. Ne, nebo jo? To dává za jedno, furt. Tahle hra je tak fakt. Tyjo, tohle je cancer, tyjo. Oh. 43? Trvalo to, jo. Kámo, ti nám to vrátí, 35. Až budu v té zóně. Mám ho, jeden je noklej, jeden je noklej. Je na ránu. Ne, nestřílejte, já jsem na tom nejhůř.
Hele, pojďte, rychle hoši. Dobrý, jednou jsem sundal. Já se nechám knocknout a budu mít 30 životů a oni mají stejně healy u sebe, takže nemusím. Myslíš, že něco trfím? Hodil jsem mi tam takový mini dáreček. Ježíš, má někdo a... Flingry z druhé strany. Druhý tým z Eastu, South Eastu. Ty vole, no. Tak to je pěkně zajímavé. Odkaď. A jo, tam. I need help, I'm in trouble. Vedry. Oh. Ano? No, já jsem trochu tady jako... Nepříjemné situaci. Tak pojď, mám je. Kamo, tady ještě jeden tým totiž. To bylo. Ne. Tady ještě jeden tým. O. Ty vole. Kamo, kolik těch šotů po... To je debil. To je takovej debil. Ne. Maxi, už běžím. Nechápu, jak jsem ho sundal, kámo. Bacha, nad tebou. Pomoc. Za 60 dostal. Za 67. Oh shit! Yes. Ty kamo, teďka jsem to zahrál jako pán. Ježišmarja, jsem tak dobrý. Gratuluju, jsi dobrý. All you. Rozhodně jsem mu nedal za 120. Kamo, já jsem dal headku, takže to bylo úplně jedno. Tvoj damage tam byl irrelevant. Ne, tam ze strany. Dobrá, pojďme. Hele, chceš miníčka, jsou tady, když tak. Těma, to hodně hyplo. Herděl, doufám, že ta kamera byla na mě. Ne. To si děláš. Já mám 28 vteřin, okej. Vem miníčka, já beru bandáže, jasný? Počkej. A běžíme. Ne! Kamo, jo, přežili jsme, vole, jaký ne? Sakra, buď rád taky trochu. Kamo, to si děláš ze mě. Skvělý. Ty vole, ty laginy jsou hodně. Kamo, nemáš launchpad, že? Ten zadek, ten nejlepší, kamo, nemám launchpad. Kamo, já umřu. Já mám 12 bandáží. Tak mě nějaký rovnou dropni. Dropuju tě tady polovinu za sebou. Rovně nějaký dropni. Padne mi za zadku. Ne, já tak nesnáším tuhle hru. Kamo, v pohodě. To zvládáme, to jsme úplně... Kamo, já nevím, jestli to dám. No, myslíš, že jo? Hej, půjde přes kráter, tam budou krystaly. Udla, co to tam má za flek na tý prdeli, to je divný. Herďo, přestaň to zkoumat, Herďo, prosím. Já... Dobře. Já... Nej to třeba tím, že mám blbý nastavení, ty vole. Nemáš správný nastavení. Pečo tu, když byl na zemi. Herďo, on tě se snažil trefit a nepovedlo se mu to, i když byl zmrtvý, jo? Na zemi. Ta hra vypadá úplně jinak. S těma shadowama. Kam mám 6 miniček. Furt má stejný flek na prdeli, tak co to je, ty vole, to je tak tady... Jo, ty krystaly jak... Ty krystaly jak hořej. To ti nikdy předtím nehořelo, nebo? Oh, to je krásný tohle. Kamo, já mu to, já tý zóně předběhnu, ne? Jo, já ji utíkám. Hej, vem si ještě nějaký krystal. No, tomu věř, že si vezmu. Kamo, to je dobrý. A, wow, ta hra vypadá úplně jinak. To jsi zdal velký detail, jo? Jo, maximálně. To bych taky mohl asi, že? Já tý zóně utíkám! To je drsný! We made it! Ale měl by tady být celý... Měl by tady být, oh. Tam by byl měl být jenom tebe, teoreticky. Kamo, jednomu jsem dal headku, Pojď. Rašujem? On je zastane? Aha, on je tady celou dobu. Dáváš to Vedry? Jo. Nice, zabil jsme oba. Rád by se teda hodil, jo? Ty vole, Vedry, kdybys viděl tu headku. No jo. Já vím. Máš nějaký miníčka? Hele, mám tady, pojď si. Oh, nice, bandáž dokonce. Pumpovačku asi měl, neměl tenhle. Ona nevypadala jako na pumpovačku, že? Tady jsou ty miníčka, chceš že? Jo, vzal si je, ne. Yes. Hele, já jsem vzal slurpa do sebe, takže já jsem fakt mega v klidu teďka. Kromě toho, že já jsem možná ty záchodový zvony. Hej. Okej, tak teďka už zašlo být. Ta růžová kytara s tím skinem fakt ladí, čověče. Stal hit? Až teď došlo, že to je z jinýho skinu. On je tam vzadu. Za stromem. Já vidím je. Málem. Dostali dva hity dostali. Kamo, jich je tam ale fakt hodně. Kde jsou ty záchodový zvony? Nevím, tyjo, ale hází na sem granáty, bacha na to. Proč tomu říkáš záchodový? Hajzl zvony! Ty vole, tak to jsem myslel absolutně dementně. Vidíš to. Ty vole, jak tam stojí. Oni jsou v zóně. Ty vole, ježiš, já nemám správnou zbraň. Kde je ten druhej? Nice. Tam stojí a střílí jak stormcupci. Jeden down.
za náma. Ty vole vedry. Zkušaj si dát všetko na low eye kvalitu. Já mám všechno na low na ty, ale zink. Poslední dva lidi, jo, to 2v2. Jako až tak, jo. Tak chvilku mě teďka dej, já se musím vyčelovat trochu. Já? Nemáš nějaký healy, shieldy, cokoliv, asi nevíš. Kamu, nechal jsem tam bandáže. To nepotřebuju. No teďka asi není tvoje zóna, že? Nepotřebuji. Máš miníčka nějaký? Hele, jo, mám. Poslední dva hoši. Hele, já bych se šel rovnou přesunout do zóny, běžíme, pojď. Okej. Okay. Jo, vidím je. Kde jsou? Ty jsi zakašlal vzduch, to uvidíš. A jo, uvidíš, jako tam jsou, jo? Ano, ty v tom tak Mordoru. Tak jim pokácíme to? Já nevím, ty jo. Jestli máš čip, jako mám čip, já nemám čip. Máš náboje? Chceš rakety? Ne, jestli máš náboje obecně, tak prostě se postřelíme to, ne? Nebo... To asi nedáme, hele. Ale jestli bude to mít krytí, tak jo, jako je to bych na dlouhou vzdálenost, ale oni dostanou full damage jak svině z toho. Já tam nevidím, ty jo. Ale my nevíme, jestli tam jsou dva nebo jeden, hele, já bych na to byl opatrný. Jo, kámo, oni tam nejsou. Oni jsou na northeastu. Jeden z nich je tomato head, to bude zajímavý souboj. No, vidím ho, no. Ale pojď obsadit tady tu horu, já se tady udělám nějakou bázi. Takže oni jsou z dvou různých týmů, takže jsem si dělal pozor na to druhýho. Ne, nejsou. Jsou to oba dva. Já jsem viděl totiž jenom jednoho, takže jdu tomu. Jo, a jsou tam dva, no. Tak puťa. Kam oni se ti nějak bojí? Tyba se tam stavěj, sakra. Oh, ještě měl takový štěstí. Ty vole, pokácíme jim to, ne. Hej, jsou moc vysoko zase. A takhle, když jim to pokácíš baxi, tak nedostanou full damage. Jsi od spoda. Jak to? On je jeden dole, bacha na to. Teď už jsou dost vysoko. Jeden je dole, a kde přesně? Nevím, ale střílelo tam tu. Tak pojď. Dělej tady z toho, vyskočej. Tak se ukáž, holka. No tam je, podívej tady. 12 damage. 12 jde. Pak zůstal za 200. Já jsem ho tam neviděl, já jsem úplně slepej, jo. Rushou nás. Já jsem slepej. Potřebuješ miníčka? Nedostřelujou ještě. Máš je někde, ty miníčka? Oh. What? OK, tak budu potřebovat miníčko. A jo, ty jsi to nevzal. Jsem to nevzal, no. Tak si jevím, tady je další. Kamon je tady, pod náma hned. Tyhle, to bude zajímavý. 9 damage. Kamo, on je sundal, oh shit, tak to bylo nechutný. No, tak, hej, zleva úplně, na druhé straně, tam, kde jsem já teďka, on teďka mě dodělal. Jak to nedopadlo dobře. Kamo. Ty vole, tak pojď. Tak skválně, pojď na ten klač. No. 13 damage. To už je lepší. Pacha na toho druhýho. Tyve, kolik ten tomato head ještě vydrží? Pacha, on tě obstavujou. Ty vole. Oh, obejdi to. Jo, nice. Máš ještě materiály, hlídej si hlavně materiály, kámo. Nice. Už ti to ruší ze spoda, asi. Nice. Ty vole, kámo, pojď. Kámo. Máš jump pad? Nemám. Pod tebou. Oh shit. Ty vole. Stavěj. Yes! LOL! Nice! Well played, kámo! To byla dobrá hra. Ty vole. Dobrý. To byla hodně dobrá hra. Ale Vendry, můžeš nám to vybrat tentokrát. Já mu jdem do Avenger Villy, prosím. Jo, dáme Avenger Villu. Vždycky jsi chtěl bydlet ve Villa, jo? Yes, kámo. Já rád koukám na takový ty věci, jsem nikdy nebudu. Kámo, já taky. Já znám jeden kanál, to je jedna luxusní realitní společnost, která prodává vily v Beverly Hills, prostě třeba $50 milionů plus. A oni pro ty jako jednoho člověka, kámo, oni mají profi video udělaný.
Vždycky a kompletní tour. Kamo, až začnou dělat virtuální prohlídky ve VR-ku. Já v tom budu. K čemu potřebuješ si to kupovat, když si to můžeš prostě ve VR-ku prohlídnout? Jako mě to stačí, víš co? Není ve VR-ku už nějaký MMOčko třeba? Jako nějaký basic už se tam rýsujou, no? Slyšel. Že bys převedl ten život do toho, je tady s náma ještě... Je, F-ko, já se rovnou vezmu to F-ko na zač na vohoře. Ty vole, těch lidí ve dveřích. Hej, vzadu je celkem dost lootu. Do prdele! Tady není strop, proč to tady takhle nadizajnovali, já tam chtěl dát trapu. Dobrý, I got you, bitch. I got you, my friend. Dobrá práce. Tož, jo. Tak já budu muset blurovat na YouTube. Zvedni mě, nemám moc životu. Hej, kde jsou? Ty vado, já se bojím, že tady na mě běhnou. Dole, tady, běží, týpek. Kurva. Dobrý, hele, vedry, já tě... Já budu zahnat. Koš, ajzle, koš. Máš nějaký zbraň nebo ne, vedry? Nemám tak pojď sem, já ti dám pumpovačku. Ale mám trapu. Na, tady máš, běž. Jdem. O, děkuju. Ty vole, jsi nějaký generous, ne? Já jsem charita, kámo. To jsou naše spajky asi ne, co? Jo, jsou. Ty jo, tak jdem prohledat vilu. Au. Oh fuck. Dobrý. Ruda. Hold your tits. Jo no. Máš obak. Mám ho. A je tady ještě další hoši. Slyšel jsem, jak to otevřel dveře. Ale mě nalítl pickaxe. Hej, ta podzemní místnost. Nice. A kámo, tady je výhled na moře. Oh, yes. Na to podívat, kámo. Oh, yes. Hey, v tom raketovém silu je hezčí výhled. Jo, ale... ten raketový silu je úplně... Tam to jsem taky viděl. Viděl jsem to akorát na streamu, neviděl jsem to teda jako u sebe, ale... A co tady, nějaký čestky aspoň? Prostě byli dole, ale jdu se podívat nahoru. Mě neříkej, že tady není, kamer tady je hodně teda. Kamery tady do. Že jak youtuber, všichni ty mobily na tebe mají nastrčený. Taky to udělej něco. Rychle. Jaký díle bych bral. Udělej něco vtipnýho. Dělej zařík. To já? Jo, kamo, pojď. I ty spajky jsou naše, nebo? Ano. Kamo, vedry, nahoře, to budeš, viděl jsi to vrchní patro? Je to takový chudý, ale... To jste ten. Jo. Ano. Kámo, to je, já to proč myslím, že jsem sám prostě jak moc chtěl. Kámo, to je skvělý. A podívej, a ty tady prostě takhle budeš šlapat na tomhle a budeš mít pěkný výhled, že? Je to náhodou pěkná vila, tyjo. Jako málo zbraní na mě, ale hodně pěkná. A nahoru jste se teda dívali, já tam nic není, jo? Nic jsem nenašel. Ale je tam písmenko nahoře, jestli ještě nemáte. Kit. Jo, to už jsem si vzal. Je ten druhý na ránu. Vedělám ho. Dobrá práce, Max. Díky. Dobrá práce, kapitáne. Musíte sakra. Baxovinu. Dobrá práce. Teď si ho dodělal, Maxi. Já vím. Jsi náš hrdina, ještě musíte do toho. On se na tebe řítil po všech čtyřech, ale ty jsi ho odprávil. Takhle pěkně zezadu na něj. Ještě někdo tady je? Ještě někdo, tady je. No. No to je jasný. Ta přesnost. Kde je? Gimmick. Tohle beru. Tohle si rád vezmu. Pěkně to vysosnem. Dobre. Sněte si to, já už mám hodně hoši, klidně si to vem, to je. Kámo, třeba nějaký stavící materiály? Já mám tisícovku a zase stavící materiály. O ne, ježiš, já tak nesnáším svůj život. No dobrý, jsme blízko. Jdeme. Tělo to skákání, ale skvělý. Jsem tak strašně rád, že tady tohle přidali. Oh, fuck. What? Ne! Kámo! Tady jsou dva další. Ty vole, já ho vidím, no. On zabíjí lidi na zemi. On je Bugs? Oh, můj bože! Já nic neslyším, kurník. Kámo, tady jsou dva týmy, herďo, skop se. Já se snažím se, no. Tam je vzadu ještě jeden, herďo, Pedri teda. A je to ještě jeden pod náma, kámo. Jo, vidím ho. Na schodek, Vidím ho, je teďka v té benzínce, jo, vidíte ho? Hej, bacha, to prdele tam. Je na těch... Hej, jak? Karma. Kde? Kamo, tady teďka začíná... Pod váma přímo, v té krabici. Ano, jo, zvedá toho druhýho, chce teďka zvednout toho druhýho, no. Nice. Pedri, ten druhej tady ještě někde je. Ještě je tady,
Ještě je tady ten Jones. Možná nás vedně, ale no, jdeš tak se. Dobrá, já se na vás. Hele, ten druhý restu ještě jednoho týpka. Jednoho jsem mu sundal, ale ten druhý tam zalezl, jo. Počítejte s tím. Já nic neslyším, až budu něco slyšet, tak budu panikařit, ale. Hrdě, jo, byl bys toho srdce, jo, dobrá. Jo, pojďte se stáhnout, máme ještě minutu. No, i když ty vole. Hoši, launchpad, doufám, že někdo z vás má. Já nemám ani trap. A nechci slyšet, ne. Oh shit, tady jsou. Ty jo, byste se. Jsi se vyndal oba? Jo, ale tady jsou ještě další lidi. Hoši, já nedoběhnu. Já hledám, jestli nemají náhodou launchpad. Vedry, my zdrháme, protože já si zdechnu jinak. Já jdu dát Herďovi bandáže, jo? Jo, pohodě. Oni už po nás střílí. Lol, já doběhnu. Ty doběhneš nebo ne, Herďo? Doběhneš. Doběhnu. Bacha. Ale střílej tu po mně. Už to vidím, no. Ty vole, to zkoušej fakt ze všech stran tady. O můj bože, raketomet! Herďo, pojď sem. Kámo. Pojď za mnou. Herďo, pojď za mnou, Ježíš! Kurva! Jak mám jít tady za tebou, když jsem tady zavřej krabici, do který střílíš milion směru? Tf. Oši. Kamo. Kamo. Zachránit. Do prdele. No to je skvělý. Aha, já jsem nereloadnul, to je super. Do prdele, já taky nemám reloadnuto. Jeden dole. Další tady nad náma, kámo. Ne, dole, pod náma, už ho vidím, už ho vidím, toho druhého vidím. Hoši, já se tu seklej. Já vidím ho. Nice, ještě jeden. Nice. Vidím ho, nevidím. Kamo... Pojď sem. Zadu do prdele práce. 176 Bax. Metrů, běžte do hajzlu. Petr, pojď ke mně. Bax, já mám 25, Bax, já mám 20. Vem toho. Do prdele, ty zas musel zalíst někam. On tady chlastá Chuck, ten hajzl. Hrdě, ty jsi fakt zalezl do největší prdele. Já se k tobě nedostanu, Herďo. Já jsem tady skončil. Kamo, my zdechneme. Tohle je fakt špatný nápad. Petr, zkus když tak nám říkat, jestli něco slyšíš, zkus někam se schovat hlavně. Hej, ty týpek vám teďko. Herďo, nemám healy, jdeme pro Vedryho teďka. Ne, oni zdrhají, tak pohodě, oni zdrhají, ale jsou tady jsou... Reloadni si, actually! Nestřílejte po nikom, on mě vidí. Nemám stávící materiály, kámo. Prostě naším největším nepřítelem tady je Storm, takže jako, to je konec, no. Prostě zdrhej. Herďo, můžeš jít dropnout ještě nějaký matroše? Herďo, jsem rád, že jsi kok bloknul! Ježišmarja, Herďo, já tě tak... Ty pič! Kamu, já ti ještě říkám, že nám materiály, ty mě kok blokneš. Hej, já tě fakt jako... Démony na tebe! Proklínám tě! Lol, já už byl venku, ale... Kdyby jsi to viděl, sakra, jak jsi kok bloknul. To je fakt cancer ten se, on by tam aspoň nečekal. Ne, to bysme asi stejnak nevyhráli upřímně, to byste jinak jako, to by nešlo. My jsme potřebovali ten launchpad, no, to bylo blbý, ale byla to dobrá hra, hele. Drželi jsme se fakt dlouho, mám málem cashby. OK, každopádně tohle to mě bude oficiální, že takže díky moc, že jste se dívali, jestli vám to líbilo, nebo jestli byste chtěli vidět víc, tak určitě lajkujte, nezapomeňte hodit odběr na kanál, budu se tam moc vážit, ale ještě jenom díky a zatím dál.